Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absurd Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell. Dneska si dáme takovou nedělní rychlovku. V Show Tellu většinou ukazují karty, které nám buď přijdou na prodej na webu absurdcardcollector.cz nebo karty mě do sbírky. Včera jsme tu měli jiné sporty, dneska se vrátíme k hokeji, ale zůstaneme u mých sbírek, a to konkrétně u sbírky, kterou jsem včera zmiňoval, a to je sbírka refraktorek, což jsou vlastně takovéhle lesklé karty. Ten název vznikl vlastně z topsu původních a upíči, že to byl refraktor, a upper deck používá rainbow a paniny zase prism a podobně, ale ten efekt je víceméně stejný. Je to vlastně lesklá karta s takovým duhovým efektem, nebo jak kdyby víc lesklá než ta základní. A my se podíváme hlavně na platinumky, ale nakonec tam mám i jiné série. Sbírám to tím způsobem, že sbírám napříč sporty a vybírám si ta zajímavější a hodnotnější jména, která by mohly mít nějakou větší cenu v budoucnosti. Hlavně hráči, který se mi líbí. Takže tady David Pastrňák na OPG Platinum 2017-18. Začneme zlehka. Prvního Matthewsa jsem si pořídil do této sbírky. Austin Matthews, tohle je ročník vlastně 2021, to jsou zatím poslední platinumky. A tady z téhle mám větší radost, a to jsou 18-19, ty už se jen tak neseženou. Vždycky je důležitý, co tam je za nováčky. 18-19, myslím, Elias Pettersson, Carter Hart a další. Tak, poslední platinumky, kterých je hodně, takže ty karty jsou dostupnější, a tady vlastně přijdeme na retro varianty, takže retro insert a v paralelní variantě rainbow, a to je Kel Makar. Tady ty retro se mi líbí. Pak se podíváme zase na 17-18 a na brankáře. Jehož ceny jsou levné na těchto kartách. Myslím si, že potenciál určitě mají tady Henrik Lundqvist. To je vlastně celý ten černý bok. Ono to vždycky vychází z designu nějaké té retro OPG série. Třeba 18-19 byly takhle na šířku, co se mi také líbilo, a tady máme Alexandra Ovečkina, a jehož kartu mám zatím ten první ročník Platinum 14-15 ve verzi rainbow, ty jsou nejvzácnější. A když už jsme u téhle verze, tak tu mám jejich retro variantu, a to je Sidney Crosby. To je parádní kousek a už docela hodnotný. Je tady Sidney Crosby na retro 14-15 rainbow. A dáme si dva nováčky, a zatím toho jednoho, který je cenově dostupný, myslím kolem $6 se pohybuje tato karta, to je tým Štycle. Jediný problém je, že u toho Štycleho vlastně bývá dosti karet poškozených, má takový, kdybyste do toho někdo drbnul drápem na tom povrchu, takže to jsem rád, že je v pořádku. A pak karta, kterou jsem pořídil dříve, a to Johnny Goodrow, a je to právě ten první ročník Platinum 14-15, je to rookie karta Johnny Hockey, a ve variantě rainbow, ty jsou ceněné. Určitě mu uškodil on vlastně odchod z Calgary do Columbusu, kdyby šel třeba kdyby šel kamkoliv jinam, myslím, že ty ceny by byly stejné. Myslím, že v tom Columbusu trošku zapadne, hlavně vlastně není to cenově populární tým. No, ale může se stát, že zase přestoupí jinam, nebo se Columbusu bude hodně dařit, klidně. Každopádně skvělý hokejista, úžasná karta. A kartu, kterou už jsem, myslím, ukazoval na sociálních sítích, přejdeme k Panini. A vlastně k těm hodně ceněným kartám, a to jsou Select Prism, které vyletěly vlastně s celým tím boomem okolo sběratelství. A na tom Patrick Kane, už jsem je několikrát zmínil, že jeho ceny na to, co dokázal, jsou nízké, takže Kane už mám vlastně na té Prism. A teďka přidávám Select, což vlastně jak Select i Prism jsou velice vzácné nebo ceněné mezi sběrateli, a vyšly jenom jeden rok. Vlastně od Panini, než zase byli bez licence. Teda ještě Prism vyšly v Rocky Anthology rok předtím jako insert, ale samostatní série vyšly jeden. A teď se vrátíme k výrobci Topps, a máme tu skvělé jméno, které určitě přehlížené není, a to je Steve Yzerman na Topps Stadium Club, a je to vlastně insert chrom, není to samostatná chrom série, ale v Stadium Club, což jsou nalesklé karty, jsou inserty chrom.
a ty mají paralelní variantu refraktor, takže jsou taky sehnatelný, už na tom mám vlastně Bureho, Jagra a podobně, teď přidávám Steve'a Eidermana. Takže zase rozšířím tuhle sbírku, která už sčítá několik desítek karet, myslím, že už budu atakovat stovku, možná více. Musím to spočítat, nemám to vlastně, ok, mám na absolutu komplet, ale nemám tam ty jiné sporty, kde těch hráčů mám víc. My si dáme soutěž. Budeme opět soutěžit o tenhle box Clearcut, stačí vlastně odpovídat na dotazy pod jednotlivými videem, stačí odpovědět pouze na jeden a získáte jeden hlas a pokud odpovíte na více videí, dostáváte více hlasů a vždycky se to sčítá za celý měsíc a pak se to losuje a výherce získá box Clearcut, což je box za 2 500 korun a je v tom jedna podepsaná karta v magnetickém holdru, myslím si, že velice lákavá cena. Musíte být odběratelem a odpovědět na dotaz a ten dneska zní: pokud jste již zaregistrovali jméno Fanatics, jméno společnosti Fanatics, která vlastně koupila práva na americký fotbal, basketbal a i baseball a jediné, co si udrželo vlastně svého výrobce, tak je Upper Deck a budou vydávat karty vlastně Fanatics a já se vás ptám, jestli byste raději, aby zůstal Upper Deck u hokejových karet, nebo jestli byste chtěli a dali šanci novému výrobci. Pochopitelně varianta, kdyby bylo výrobců více a nějak si vlastně neměl nikdo výhradní právo, tak to by bylo skvělý. Ale já se vás ptám, vlastně, koho byste raději, jestli Fanatics, který vlastně skoupili Tops a zanikne Panini, nevím, jestli vlastně převezmou ty značky od Panini a budou vydávat Tops a Donruss Optic a podobně. Ještě úplně nevím, jak to bude, ale bude to od roku 2026. Takže jsem sám zvědavý. A nebo jestli budete radši, když zůstane upper deck u hokeje a bude furt vydávat tradiční série. Myslím si, že ty tradiční série budou vycházet i v těch jiných sportech, jenom vlastně výrobce bude Fanatics. Tak jo, to je ode mě vše a já se na vás budu těšit zase zítra. A jak vlastně v prosincových videích víte, tak běží prosincová akce, kdy vlastně od 1. až do štědrého večera vydáváme každý den jedno video a proto jsem dneska zvolil takové kratší a zítra si dáme zase něco dalšího a brzy to proložíme něčím jiným než showtelem, nicméně těch karet to je spousta, takže je co natáčet. Mějte se krásně, ahoj.